Univerzita Karlova v Praze zaštítila netradiční kombinaci virtuálního a tradičního sportu. Reprezentanti domácí fakulty sportu při té příležitosti změřili síly se studenty z Londýna. Studenti Univerzity Karlovy a Staffordshire University se nejprve utkali u počítačů a pak na atletickém ovále. Tím, že samozřejmě jsme sportovní fakulta, tak jsme se tam protlačili i fotbalovou FIFU. Je tady rozhodčí a tím, že to je vlastně snímáno přes počítače, tak tam je potom vidět ta výsledková listina, kdo vyhrál a naopak, kdo byl poražen. Pilotní projekt akademického klání vyhrála pražská FTVS, která překvapivě přehrála soupeře v hlavní e-sportové hře League of Legends a ve sportovní části potvrdila svou dominanci. Preferuji sport jako takový, ale určitě je to podle mě skvělá doplňková aktivita ke sportu. A to spojení, o které se my teď snažíme navázat, tak dle mého dává smysl. Projekt vzbudil u studentů velký zájem a již na podzim se dočká svého pokračování za účasti 5 univerzit z celé Evropy.